Dobrý den, sledujete televizní noviny. Dnes si ukážeme třeba, jak farmář Pepík naboural do stromu, jak Vandové ničí louky, jak pták naboural do okna, jak Pat a Mat brousí plot na Pražském hradě. No a mnohem víc. Můžeme se vrhnout na první reportáž. Tak, farmář Pepík naboural do stromu. Tragická nehoda. Farmář Pepík naboural se svým strojem do stromu. Podívejte se na jeho výraz. Tak teď se ho jdem zeptat, jak se to stalo. Takže lidi, jsme na místě určení a tady se stala ta tragická nehoda. Přímo tady do těch stromů pan Pepík naboural a já ho teďka můžu přivítat, Pepíčku, pojď sem. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se paní Pepíku stala tady ta nehoda vlastně? Já jsem prostě jel, objížděl jsem ten strom, když jsem sekal, přeběhnul přes cestu králík, já se lek a prostě jsem to šoupnul tady do stromu. Jo, a má ten traktor nějaký vážnější zranění, nebo jak by na zranění, je víc poškozenější, nějak nabouraný, nebo nějak, prostě? Má tam promáčklinu a pár seškrábanin. Jo, abyste teda prostě vy vás bež se zranění. Ano. Okej, takže tady vidíte asi to místo, kde se to celkově stalo. Já si myslím, že to tady prostě pán moc neponičil. Kolik jste říkal, že byla pokuta? 30 až 50 tisíc. Celá solidní a my se přesuneme do studia. No i takové věci se stávají. Jdeme na další věc. Vandalové ničí pole farmáře Pepíka. A ještě se u toho natáčí. No prostě krosky. Prostě krosky, no. A teďkon se vrhneme na ptáčka. Tragická nehoda. Pták naboural do okna. To okno bylo tak umyté, že si ho prostě nevšiml. Fotografie bohužel nemáme. Jdeme na další reportáž. Tak, brousí se plot na Pražském hradě. Podívejte se, jak to tam probíhá. Kameroš Buzerant. Aha, pardon, to není Pražský hrad, my se vám omlouváme. Tak, a tohle byly televizní noviny. Doufejme, že jste se pobavili, jestli ne. Tak ne. Tak ne. Jestli jo, tak hoďte like, pokud nemáte, tak odběr a sdílejte toto, tyto televizní noviny. Aha, to my se s váma loučíme. A čau.